LPS první svět. Dobrý den, LPS. A teďka vám představím nejkrásnější, úplně nejkrásnější pohádka. Nechtějte si, no co to ještě? Mami, já jsem chtěla první a ona mi tam hned vlezla s tím médiem. Mami, a jau! A ty jsi hrozná. Ty jsi ještě hroznější. No tak holky. Něco jsem vám řekla o té koupelně. Budete se hezky střídat. Ano, jak říká maminka. Hezky se budete střídat. Neodmluvej. Ano, tati. To by nadala. To by taky. Proč? Za co? Za posmívání. Ano, přesně tak. Máš pravdu. Jo, jako vždycky. Budete doma sami. Proč? Protože ještě s malýma. Proč? Protože my půjdeme na zelenou. Ale jsou tam i od 6 do 8 soutěže. No, do 7 soutěže. Ne, do půl 7. Jo, do půl 7 jsou tam soutěže. A je tam od 8 zábava. Tak tam budeme až od 8. A se teda teďka, my tam potom zůstaneme a potom budete potom sami. Nebo já vás doprovodím. Co je? Tatínek ani nechce jet s tou. Minule jsem taky musela jet s nima. No, tak dobře, dneska půjdu teda s nima, já sám domů. No, konečně se budeme takhle střídat. Táta. Mami, a můžu si tam vzít i mojeho médiu? Ano, můžeš. Já mám žádný zvíře, nejsem přece mimino. No a co? No a malí taky jsou malí mimino. No, tak jdeme si uvel. Tak jdeme, holky. Dobře, teď tam jdu zase já. No a nebuď tam zase hodinu, potom půjdeme. Ano, mami. A malí tady zůstanou v koupelně. Koupelna. A zavolám chůvu. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste Chůva McQueen? Ano, jsem to já. Tak prosím, pohlídáte nám děti malé? Ano, moc ráda. Tak dobře, tak hlídejte je. Tak děkujeme. Naschle. Na zelený. Wow, už jsme tady. Plno lidí, pane bože. No, hoď je tady plných lidí. Méně. Dobrý den. Vy jste tady taky s malou, já taky. Spíš s malým. Jdeme. Ano, mami. Hlasujeme něco běhat. Tak jdeme? Jo, na to kafe, jasně, jdeme. Jo, ještě musíme čekat na zajíčka. Jakýho zajíčka? No přece na tu chůvu, ne? Tam mi hlídá děti. Aha. Tak to jo. A zavoláme jí? I s dětmi třeba? Ne, děti sem nemůžou. Aha. No tak zavoláme druhýho Jo, tam toho kočendový. Aha. Tak jdeme. Tak jdeme zavolat. Kdo má telefon? Já jsem si vzala telefon. Tak jí zavoláš? Řekni, že to jsi ty.
Nebo já zavolám. Ahoj, a přivolej svoje kamarády a přijď na zelenou a přiveď svoje kamarády. Ano, tak ahoj. Ahoj, přivedla jsem kamarády, ale ty jsou jejich. Mami, ty jsi nás nechala sama doma a ty jsi hrozná. Přestaňte, holky. Vy jste přišli kvůli tomu sami. Přispěli jste včera u kamarádky, takže nemáte co říkat, jasný? Bože, blbečci jsou. O svých dětích si takhle nebudu říkat. Oni mi potom uslyší a potom budou se naříkat. Čau. Ty jsi sama blbá. Jak to mluvíš ty? Jedna potvora blbá. Jdeme radši pryč. Jo, teď se to vůbec nedá poslouchat. I love hutej. Čau. Kde máš toho? Žabáka. Já jsem tady, kluci. A jdeme se dívat na televizi? Tam jsou dneska kašpárky. Kašpárky. Radši to vypnu. Au. Radši jdeme někam pryč. Já jdu pryč. Ale vy jdete pryč, my jdeme na kafe. Jupi, kašpárky. Začínají kašpárky. Dobrý den, tady je jeden kašpárek. A jmenuje se o 3 minuty později. Takže to bylo jenom 3 minuty. Já už stejně ležím. A to byl náš konec. Kašpárku. Kašpárka. Fifi. Já už musím domů, ahoj. Máma k nám má přijít. Už jsou tady. A Ben a tady. Kde jste, dětičky moje? Kde jste moje dětičky? Mami, tady jsem, mami, babičko, ahoj. Bahaj. Rodina už je pryč. Já si taky. A ještě já. Mami, ty jsi utekla. A tohle je celá naše rodina. Tohle. A jdeme zase do domu snů. Miláčkové. Už jste tady? Ano, jsme mami tady. A kde je ta chůva? Já jsem tady nahoře. Už jdu ze schodů. Už jsem tady. Always. No? Dělali jste děti? Ano, brečeli, tak jsem je trošku uspala. Výborně. Když brečí, tak chcou být napít, nebo najíst, nebo prostě něco jim dělat. Tati, dovedeš mě nahoru? Ano, spí. Já tancí taky. Holky, přece spíte tam obě dvě. Ale já spím teda tady. Tak já už asi půjdu. Jo. Mi sýreček a do sýrečku jdou. Já spím, vypni to prosím tě. A tu televizi. Do vany? Ne. Vypustím to. Tak, prostě to tam nějak dáme, no. Tak. No. A jdeme spát. Já vždycky spím tady. Já vždycky spím tady. Au! Jau! A ona mi to zase utýká.
Tak zase budu spát tady, no. Au, na tom jsem myslel. No, Ježišmarja, tak budu spát dole, no. Ráno je ráno. Ne, ještě je večer. No, je večer. Rozhodli jsme se, že už nepůjdeme na tu party. Proč? Bylo tam moc lidí, tak jsme odešli. Bylo tam moc lidí. Bohužel je. No, ale to nevá. Tak hlavně ticho. Jo. Au. Tohle byla dneska skvělá rodinka. Svět. First members, the first of us, a baby. Free baby. Our first savior. Our baby. Surfer, fat and die, river. Ty rodince hráli Tomáš Baumruck, Dan Baumruck, Ben Baumruck, Zora Baumrucková, Dafne Baumrucková, Zuzka Baumrucková a jak se přece jmenuje? Ještě hráli. I ještě jeden. Teď si nemůžu vzpomenout. Poradíte mě? Tadle. Ta se jmenovala se Saša. Jmenovala se Saša. Druhý díl uvidíte. LPS www.LPS nejlepší rodinka světa. Prosím, koukněte se na YouTube. Čeká na vás rodinka Aliaku Farby a Jaku Stoj a Jaku Bary Tebe Diamond Sign. I like relation, I like you bird, I like you from me, till ready for darling. I like you so, I like you so, I like you so, Tak Pepa, zítra. For a simple day, I like